Dobrý den, toto je kratičký video, který se bude týkat písemky z dneška 24. ledna 2023. Zadání a její řešení máte v popisku toho videa. A první příklad derivace, derivace těchto dvou funkcí, tak derivace mocninné funkce je Zase mocněná funkce, kdy se ten exponent dá dopředu a o jedničku zmenší, konstantní násobek pochopitelně zůstává. Tady máme součet konstanty a exponenciální funkce. Derivace konstanty je 0, derivace exponenciální funkce je ta stejná funkce krát derivace vnitřní složky. Jo, čili 0 plus e na 4x krát 4, to znamená dohromady 4 krát e na 4x. B, definice eh, derivace pomocí limity, čili to je limita z průměrné rychlosti, kdy se interval toho, kdy se délka toho intervalu, přes který počítáme ten průměr, stáhne k nule a vysvětlí, jak by se lišil význam derivace od významu výrazu, který bychom dostali, když jsme tu limitu vynechali, tak ten zlomek sám o sobě je průměrná rychlost na intervalu od x do x plus h a když délku toho intervalu stáhneme k nule, tak máme okamžitou rychlost v bodě x. Nebo když na to jdeme geometricky, tak tady tenhle ten podíl je směrnice sečny, která protíná graf funkce f v fixových souřadnicích x a x plus h. A když v limitě stáhneme vzdálenost mezi těmi body k nule, tak vlastně z té směrnice sečny dostaneme směrnici tečny. Newtonova metoda, neples, prosím, s Newtonovým zákonem ochlazování. to je něco jiného. Newtonova nebo taky Newtonova Rapsnova metoda, metoda tečen, se využívá k řešení nelineárních rovnic, kdy na jedné straně nějaká nelineární funkce, na pravé straně je nula. Musíme mít teda zadaný nějaký počáteční odhad a používáme opakovaně tady k tento iterační vzorec, v kterém figuruje ta funkce, její derivace, obojí vypočítané v tom počátečním odhadu. A tady tento vzorec nám dá následující odhad, zpřesněný, zpřesnění toho původního odhadu řešení a používáme to opakovaně, aby jsme se dostali na předem požadovanou přesnost. Někdo si tam dokonce vzpomněl, že každý použití toho vzorečku přibližně zdvojnásobí počet desetinných míst, který známe správně. No a odvození je ze vzorce pro lineární aproximaci, takže e, najdeme nulový bod té lineární aproximace a ten si označíme jako další, e, další iteraci, jako zpřesnění toho původního odhadu. Čili když původní odhad bude x0 a zpřesnění bude x1, tak vlastně za x dosadím x1 a celou tady tuhle tu pravou stranu položíme rovno 0. A dostaneme takovouhle rovnici, z které, když se osamostatní to x1, tak máme tady k tento vztah, no a když to potom napíšeme ne pro x0, x1, ale obecné xn a xn plus 1, tak máme ten iterační vzoreček z metody, ale vlastně tak, jak je ta uh, uh, otázka naformulovaná, tak úplně stačilo teda naznačit, že z tohoto se tady tímto dosazením dostane tady k toto, no a ten vzorec, který se má odvodit, tak ten už jste měli napsaný v tom C. Tak, lineární algebra. Soustavu rovnic Soustavu rovnic zapsat pomocí maticového součinu, to je jednoduchý. Matice jsou staví sloupci vektor neznámých a sloupcový vektor pravých stran. Vektor U je vlastním vektorem matice A příslušným vlastní hodnotě lambda, když platí tady tento vztah. To znamená, že když U bereme jako vzor v maticovým zobrazením, který je reprezentováno násobený maticí A, tak vzor a obraz mají stejný směr. Fyzikálně, třeba v tom materiálním inženýrství, to U by mohl být nějaký podměr, třeba spát teploty, a to A krát U, tok tepla. No a vlastní směry, ty vlastně Odpovídají to tomu, že když podnět směřuje tím vlastním směrem, tak odezva směřuje taky tím vlastním směrem. Když uh, spad teploty je uh, ve vlastním směru, tak to je taky ve vlastním směru. Pro izotropní materiály to platí automaticky, ale pro anizotropní uh, to platí... Uh, nebo takhle. Pro izotropní materiály je... <coughs> pro izotropní pro izotropní materiály je každý směr vlastní. To znamená, že Pardon. to znamená, že teplo vždycky teče tam, kde je chladněji. Pro anizotropní materiály každý směr není vlastní, to znamená, tok tepla nemusí přesně odpovídat spádu teploty, ale když ten spád teploty je ve vlastním směru, tak to tak funguje. Jo? Čili třeba u dřeva, když máme pokles teploty v podalním směru dřeva, tak to teplo teče také v podálném směru dřeva. Cčko. Takováhle soustava která má matici A, tady jsou bez neznámých a ty pravé strany, tak jak je to tady, tak jsou nulové, tak tam má vždycky nulový řešení. A když chceme těch řešení nekonečně mnoho, tak to se dá zařídit tak, že budeme požadovat, že ta matice A má nulový determinant. Když tady k, v tom vztahu pro vlastní vektory to lambda u převedeme na opačnou stranu a u, který se tam opakuje, vytkneme z napravo od závorky, tak tady vznikne matice a minus lambda krát jednotková. No a jsme vlastně přesně v té situaci, že na té pravé straně je nulový vektor, sloupcový nulový vektor, tak jak tady, já jsem to tady napsal zkráceně, ale tam tou nulou rozumíme nulovou matici. A potřebujeme, aby to mělo nějaký nenulový řešení, tak to se zajistí tehdy, když determinant tady k té závorky se bude rovnat nule čili vlastní čísla potom budou nulový body rovnice, která vznikne tak, že ten determinant vypočteme a položíme roven 0. Tak co je tam dále? Tak, integrál z exponenciální funkce je ta stejná funkce, ale místo x tam máme minus x, čili musíme ještě vydělit minus jedničkou. Integrál z jedničky je x, tím máme primitivní funkci v mezích od 0 do dvou, to znamená dosadíme nejdřív horní mez, to jsou tady ty první dva členy, minus a potom dosadíme dolní mez, to jsou ty druhý dva členy a dostaneme teda hodnotu toho určitého integrálu. Tak to se určitý integrál počítá pomocí neurčitého, ale funguje to do určité míry i naopak, že se neurčitý integrál dá vypočítat pomocí určitého, na to se ptalo to B. Pardon, to příslušné kouzlo je integrál jako funkce horní meze. Takže neurčitý integrál se dá napsat tak, že tady integrujeme od nuly do nějakého x, nebo od libovolné dolní meze do nějakého x, vlastně tu funkci, a potom, když se tady na toto díváme jako na funkci proměné x, tak derivace tady téhle z té funkce, tak to bude přesně ta funkce malé f, čili jinými slovy, tady to, co vychází na té pravé straně, tak je primitivní funkce k funkci f, to znamená až na konstantu to bude ten neurčitý integrál. A jedna z variant, jak spočítat určitý integrál, když nemáme tady tento postup, tak je lichoběžníkový pravidlo. Tady by teda ještě správně mělo být plus integrační konstanta, ale pro stručnost jsem ji vynechal. Když r bude, v čem se liší určitý a neurčitý integrál, tak výsledkem určitého integrálu je číslo, výsledkem neurčitého integrálu je funkce. Když by r byla nějaká rychlost čehokoliv, tak rychlost růstu nějaké veličiny, tak integrál od 0 do 7 ten udává, jak. Ta veličina, která se mění tu danou rychlostí, naroste za 7 jednotek času, kdežto tady k ten neurčitý integrál to bude časový průběh té rostoucí veličiny. Čili, kdyby to bylo třeba rychlost růstu preferencí prezidentského kandidáta, tak integrál od 0 do 7 je, kolik je nárůst preferencí za 7 dní, za jeden týden, okolí voličů ho bude volit víc a tady tohle to, neurčitý integrál, tak to by byla výsledkem by byla funkce, která by ukazovala, jak se mění ty podpočet voličů jako funkce času, ale bylo by to dané až na aditivní konstantu. Ta by se určila třeba z nějaké počáteční podmínky. Tak inverzní matice se dá využít k řešení soustavy Lineárních rovnic tady tímto způsobem a k transformaci maticového zobrazení do jiné souřadné soustavy tady tímto způsobem, kde to P je teda matice přechodu mezi těma soustavama. Ale chtěli se teda jenom vzorečky, čili úplně stačí toto a toto, aby bylo jasné teda, že víte, o, na, na co se v té otázce ptáme. V místnosti se z květin odpařuje voda konstantní rychlostí. No, ty příklady na diferenciální rovnice jsou vlastně pořád stejný. Rychlost, jak rychle se něco děje, tak souvisí s hodnotou té veličiny, která se mění předem zadaným scénářem, ten je tady slovně vyjádřen, A, B, C. To, co působí pozitivně, tak to se vlastně k té rychlosti přidává, a to, co působí negativně, tak se odečítá. Čili když si x označím e, množství vody ve vzduchu a když vím, že to množství roste odpařováním a ubývá větráním, tak tady přidám to odpařování minus větrání. Odpořování je konstantní rychlostí, to je v zadání, větrání je rychlosti, která je uměrná tomu množství vody. <kým> jo, takže stačí tady tohle to vlastně potom přepsat, vymyslet si nějaké konstanty uměrnosti, třeba K1, K2. Rychlost, jakou roste teplota, je úměrná rozdílu teplot baterie a garáže, tak to potřebujeme ještě teplotu garáže, já jsem to tady označil té garáže, ale asi by bylo rozumnější nějaké lepší označení, třeba jako T0, a tak ono to je jedno. Tak tady mám v závorce ten rozdíl teplot a tady je vyjádřena ta úměrnost, no a celá ta rovnice vyjadřuje, že rychlost, jakou roste teplota, je úměrná rozdílu teplot. No, u toho C listí v lese padá na zem konstantní rychlostí, čili když si x označím množství listí na zemi, tak přibývá konstantní rychlostí a ubývá rychlostí úměrnou tomu množství. To znamená, je to vlastně úplně stejné jako to Ačko. Toto i toto jsou vzhledem k té proměně, která tam figuruje, tady je to x, tady je to velké t, klesající přímky, to znamená, je tam jeden průseček s rovnou osou, a protože to jsou klesající přímky, tak ty stacionární body, které tam vznikají, jsou stabilní. A to jsme měli takovou větičku. No a poslední, difuzní rovnice, tak jsou tam jenom členy, kde jsou samý derivace čili e, tam nejsou zdroje, nebo já to vezmu po pořádku. Stacionární, nestacionární děj, derivace podle času tam figuruje, to znamená zachycujeme časový, časový vývoj, je to nestacionární děj. Homogenní, nehomogenní materiál, tak e, difuzní členy jsou upravený do tvaru, difuzní koeficient krát druhá derivace, to znamená, že ten materiál je homogenní a má lineární materiálové vlastnosti. Figurují tam jenom členy s derivacemi, není tam žádný člen bez těch derivací, to znamená, že zdroje tam nejsou. No a ve směru osy x mám difuzní koeficient dx, ve směru osy y mám difuzní koeficient dy. Nemuselo by to být stejný, čili je to materiál, který má vlastnosti závislé na směru a to znamená anizotropní materiál. Tak věřím, že se vám dařilo. Pokud ne, tak znáte obvyklé kanály, jak se domluvit na konzultaci, přijít se podívat na opravenou písemku a tak